Newkirk. Našel pod košem Warnera, který při pádu dokázal Sikoru zblokovat. Sikora skvěle naznačil střelu. Ten balon byl vypíchnut. Newkirk snaží se prosadit a to se mu nedá se říct, že by to byla špatná taktika. Proti úřadujícímu mistrovi Slavia zatím ztrácí 2 body. Jelínek zkusí 3bodovou střelu a proměňuje. Skvělý výkon Opavy, která dokázala si vytvořit Newkirkem. Dokázal se obtočit a následně v letu v klidu zakončit, spevnil se, tak aby jeho střela byla přesná. Vůbec nejlepší tým v této disciplíně v soutěži. Newkirk. Newkirk se odhodlal překonat 2 hráče, udělal to. Ještě Pumprou nevpustí na hrací plochu. Newkirk musel okamžitě střílet a střílí přes písecké obrany. Novotný teď sice nevypíchl balon, ale udělal to Slávistům hodně těžké. Předvedl velmi kvalitní výkon. 14 bodů za 16 minut. Jedním povedeným košem přestali hrát a Opava následně. Ráňová 3bodová střela. Scházelo jí na přesnosti. Newkirk. Thompson. Měl volno, se neodvážil. Newkirk, jeho střela, musel střílet a jde Slavia. Warner. Newkirk, nejmenší hráč pod... Stále Newkirk zvolil 3bodovou střelu přes Jelínka, neprošel. Slavie v poměrně malé sestavě. Teď nádherný. Mareš. Štěky teďko neskutečně v obraně, neskutečně. Teďko totální nedomluva. Rozdíl je stále 4 body. Daří se nám utrhnout se od Slávie, ovšem. Trestu hodně teď. Timeout podání pro Draka Benáčka. Já si myslím, že určitě. Poslal dobrou přihrávku, křížem přes 6. Teď dobré nasazení v obraně, Thompson. Krásný zisk a velmi dobře provedený protiútok.